tam. Ty vole, jsem myslel, že tahnu. Ahoj, vítám vás u druhého videa na kanále Snake. Dneska jsme se vydali na revír, kde už jsem chytal, takže to je změna oproti té jedničce, kde jsem moc nevěděl, do čeho jdu. Další změna je, že mám mikrofon, snad ten zvuk bude lepší. Třetí změnou je velikost nástrahy, to je 13,5, plus minus takové budeme dneska chytat. No a budeme se soustředovat na štiky prostě 50 a vejš. V zimě jsem tu chyt pěknou štičku 70 a pak jsem tady byl na zahájení, kde to byla 0, čistý průstřel, 0, hovno chyt a tak dále. Takže je to nevyzpytatelný. Tak držte palce a zatím. Je tam. Tak 6. nához možná. Paráda. Tak co to bude? Překvapivě štika. No, taková kolem pade. Je tam. To je do vody. Vytáčí vás to, když to vytáhnete takhle. Jako hrozně. Vždycky chci odevzdávat papíry. Tak dal jsem ještě asi 20 náhozů v tom místě po té štice a už nic, takže logický by bylo odejít, ale já když pak vidím to listí, tak se mi tam moc nechce. A nedá se nic dělat, no. To ještě ty gumy jsou na tom dobře oproti nějakým wobblerům s 2 trojhákama. To je úplně nechytatelný potom. Tak předchozí nástrahou tím vokounem už jsem zakrmil, tak je na čase navázat novou nástrahu a kdy jindy, než když už člověk má chycenou rybu, vyzkoušet nějaké šílenosti. Jinak 4 z 5 pacientů tady doporučují chytat hladinovky. Ty vole, jsem myslel, že tahnu něčí žaket a to je asi podběrák. Taký dětský. No, tak takže neberu. Tak, teď si najdu nějaký místo, kde si uvařím čaj. Máme ten ropík. Vevnitř to vařit nebudu. Bych tam nerad našel nějakého Konráda. Ale jsou to pěkné památky na nepěknou dobu. Jo, i když je po dešti, tak stejně tam vždycky dávám pod to ten kámen a plus tam dám ještě závětří, aby ty plameny neměly tendenci tady lítat do stran. Já jsem vám chtěl poděkovat za velkou podporu u prvního videa. Teď, co to natáčím, tak já nevím, je tam asi 260 shlídnutí, což je paráda. Děkuju všem a snad se vám bude líbit i tohle video. Já zkusím ještě teďka 4 hoďky jít k vodě a chytit nějakou kudlu. Chčije.
vyjela potom kudla. Ale já jsem to bohužel musel zvednout tady přes ten kmen. Takže akorát v tom momentu, kdy jsem měl sekat, tak jsem jí to vytáhl zuby. Tak já už mířím k autu. Jak jste viděli, tak po tom čaji ještě jeden záběr byl. Uvidím, jestli tady baba je vidět. Byla kousek pod hladinou. Bohužel jsem akorát přejížděl kmen nahoru a nestihl jsem ji seknout. Každopádně ještě jednou díky za shlédnutí, za podporu. Když budete mít jakoukoliv připomínku, napište do komentářů a já se s váma těším příště zase na viděnou. Čau.